Hele, Snake, slyšel jsi to, že Jerry má nějaký průser? Jo, slyšel. Co po mně chceš? No, prý chci nějakou pomoc, abys mu smazal nějaký data z rejstříku. To chce tady ten, co sedí tady. Asi jo. Za 50 000. Za 50 000. Jenom takovouhle práci. Jo. A platba bude jak? Bude to půl na půl, půl teď, půl potom, nebo najisto? 20 teď. 30 potom. 20 teď, 30 potom. Bude to těžká práce, protože policejní záznamy tam mají přes FPS úplně nové komplikační heslo. Takže bude těžké se tam dostat, ale já mám nejmodernější techniku, která se přesto dostane jednoduše. Neboj se, je spolehlivý. Nah!